Vítám vás u dalšího dílu našeho investičního podcastu Cesta Rentiera. Dneska, tak jako na začátku každého měsíce, tady pro vás máme investiční výhledy a podíváme se na to, jak se dařilo trhům a opravdu se jim dařilo od začátku letošního roku a od začátku minulého měsíce. Podíváme se ale i na to, jak to vypadá třeba s českou inflací, co čekáme na úrokových sazbách a jestli nejsou náhodou finanční trhy a konkrétní akcie. A přehodnocený, jestli nejsou přefouknutý, nevzniká na nich nějaká bublina a neměli bychom začít třeba prodávat. Tak myslím, že nebudete překvapený, ale a rozebereme to trošku hloubš. Moje jméno je Jiří Cimpel a se mnou je tady dneska analytik a společník naší firmě Dan Majstorovič. Ahoj, Dané. Ahoj, Jirko. Dobrý den. Dane, jak se dařilo finančním trhům od začátku letošního roku? Tak koukáme na poměrně optimistický vývoj od začátku letošního roku. Na amerických akcích jsme přes 11% plus v tom korunovém vyjádření. Světový index nezaostává moc daleko, je necelých 10% plus. A Evropa trošku zaostává, je 6% plus. Takže musím říct, že celkem pozitivní vývoj a docela hezky se na to kouká. A co za tím růstem stojí, teda co, co táhne vlastně finanční trhy v tom růstu? Protože úrokové sazby se nemění, My jsme řekli, že třeba stimulují ten růst, tak jak jsme viděli, že třeba před koncem roku to byly důležitý impulzy, když Fed začal měnit rétoriku, tak co tam vidíš teď? Tak teďka je to hodně o tom výhledu. Tam, kde se mění ty úrokové sazby, je tady Česká republika, tam jsme klesli na 6,25 z 6,75 ale jak si říkal, Amerika ani Evropská centrální banka nesnižovala, nešla na ty úrokové sazby. Ale to, co mění, nebo to, co působí pozitivně na ty trhy, jsou ty, ten pozitivní výhled na tu budoucnost toho, že dojde k nějakému snížení úrokových sazeb velmi pravděpodobně. To, co ten optimismus malinko možná přibržďuje, že není ještě jako větší, je to, že centrální banky tu, re, tu retoriku trošku mírní, tože oni neříkají, že nebudou klesat, oni říkají, že budou klesat pomalejš, ale pořád to znamená, že budou klesat. A když se dneska podíváme, tak z největší pravděpodobností nedojde ke snížení úrokových sazeb v tom prvním kvartále toho letošního roku, takže na březnovém zasedání pravděpodobně neuvidíme žádné snížení ze strany americké centrální bank. banky. A asi dobrý doplní, že mluvíme třeba o americké centrální bance v tuhle chvíli. Ano, ano. Americké centrální bance a ve finále ani u té Evropské centrální banky není zatím úplně pravděpodobný, že by měli snahu snižovat úrokové sazby. Nemají k tomu moc důvod. Ale tam, kde ten trh očekává, že by mohlo dojít k nějakému prvnímu snížení poměrně s vysokou pravděpodobností, ta pravděpodobnost někdy na úrovni 80%, tak je přibližně polovina letošního roku. Takže někdy v druhé půlce letošního roku. Je velmi pravděpodobné, že uvidíme první snížení na straně americké centrální banky. Byť třeba nebude velký, ale očekává se, že k němu dojde. No a. To, co tedy vidíme, je, že Česká republika snižuje úrokové sazby, Americká a Evropská centrální banka zatím zůstává vlastně v těch vyšších úrovních. A to se podepisuje na kurzu koruny. Můžeš okomentovat vlastně, co vidíme, že se děje teda na koruně v tom posledním měsíci a jaký to má vlastně třeba dopad na korunový investor. Mm -hmm. Myslím si, že to je hrozně zajímavý pohled, když se, byste se podívali na ten graf za poslední měsíce a budete srovnávat koruna-dolar nebo euro-dolar, tak uvidíte rostoucí křivku posledních několik měsíců v řadě. Ta rostoucí křivka znamená, že ta koruna nám oslabuje a oproti ní posiluje ten dolar. Pro investory, kteří investují v jiné měně než v koruně, to znamená, investovat třeba právě v tom dolaru, tak to, že posiluje ten dolar, je pro vás dobře. To je pro vás plus. Oslabující koruna je pro vás plus. To samé, pokud máte investice v eurech, oslabující koruna proti euru je pro vás plus z pohledu těch aktiv, který držíte v eurech, nebo v té jiné cizí měně, vůči které koruna oslabuje. Takže tady ten pozitivní vliv je příjemný, pomáhá nám a je způsobený právě tím Rozdílem v tom, že Česká národní banka snižuje úrokové sazby a Evropská centrální banka a Americká centrální banka je drží na stejné úrovni. To znamená, ta úroková sazba České republiky se přibližuje těm úrokovým sazbám těmhle, těch ostatních zemí a tím pádem přestává být uložení peněz v České republice tak zajímavý, jako třeba v těch bezpečnějších regionech. Takže to způsobuje ten tlak na oslabování té koruny. Ta koruna přestává být pro zahraniční investory zajímavá, protože se snižuje úročení tady v České republice, v českých bankách těch vkladů. Jak nám klesají úrokové sazby, tak banky úročí menšíma sazbama. Sami to postupně pocitujeme, ať už na našich spořících účtech, na termínovaných vkladech, tak na druhou stranu i třeba na hypotékách, které už se dneska budou poskytovat levněji než třeba před rokem. A tohle je dobrý asi doplnit, že vlastně i v těch našich grafech a v našich procentech je vlastně ten kurzový pohyb zahrnutý, protože naši investoři jsou typicky korunoví investoři, takže i výstupy, které my pro ně připravujeme a výsledky, které je zajímají, nebo i performance, když nám platí třeba výkonnostní odměny a tak dále, tak vlastně vždycky započítáváme ten vliv měny vlastně do pohybu toho portfolia a když prostě přidává, tak přidává, když ubírá měna, tak ubírá. Takže když mluvíme o tom, že jsou americké akci 11%, tak je to vlastně v tom korunovém vyjádření, takže i ten kurz koruny v tomto směru vlastně přispěl k tomu růstu. Jak dané vypadají ty indexy v tom delším časovém horizontu? Jak se dařilo akcím v tom delším čase? Děláme se od roku 2018. Když se na to podíváme od roku 2018, což už nám dává trošku tu delší perspektivu, nejenom pár měsíců od začátku roku nebo jeden rok, což může být poměrně dost zkreslující pohled. Ale od roku 2018 jsme si prošli poměrně dynamickým obdobím, ať už to byl pandemie covidu, osobování posilování úrokových saze, poslabování měn, rok 2022 dlouhý pokles, který jsme nezažili od roku 2008. Takže prošli jsme velmi dynamickým obdobím, velmi zajímavým obdobím. A i přes tady ty turbulence, které byly významné, tak dneska koukáme na americkém akciovém indexu na úroveň 120% plus. A to bych řekl, že je úžasné číslo. Pokud se podíváme na ten světový index, který zahrnuje uh, přece jenom i tu Ameriku z větší části, tak jsme 90% plus. To, co nám trošku zaostává, je ta Evropa, ta je 45% plus. Zase se bavíme v tom korunovém vyjádření, aby jsme si započetli ty kurzové pohyby. Ale pořád koukáme na to, že i přes ty turbulence jsme dneska vlastně na nových maximech a jenom to potvrzuje tu myšlenku, být trpělivý v to investování. No a my jsme vlastně měli ty poslední dva roky nebo tři roky, byly vlastně roky s vysokou inflací a řekněme, máš vlastně extrémně vysokou inflací, kdy na těch vyspělých trzích vlastně ta inflace šla hodně nahoru. V Čechách jsme třeba viděli i 15%, jo? viděli jsme 10% za lonský rok. a tady si myslím, že je strašně jako zajímavý se podívat a říci, že právě akcie, bylo aktivům, který si na tomhle horizontu, i přesto, že byl covid, i přesto, že byly úrokové sazby, které šly hodně nahoru, že tady byla vysoká inflace, že jsme zažili období, kdy měny vlastně měly problémy a měly velký výkyvy, tak je přes všechny tyhle období to byly právě akcie, které dokázaly vlastně ochránit ty naše prostředky vůči inflaci. Že vlastně dokázali přinést v případě třeba globálních akcí prakticky násobek vlastně za těch šest let zpátky na té svoji hodnotě. I evropské akcie přinesly, i když ne moc, tak přinesly 45% a i u nich bychom se pravděpodobně dívali na to, že jsme někde na úrovni nad inflací v tomto období. Jak se na to díváš v tom dalším časovém horizontu? Je to potvrzením toho že jsou akcie historicky nejbezpečnějším nástrojem na tom dalším horizontu pro ochranu peněz vůči inflaci? Tak už jenom z toho, co si vlastně říkal, to potvrzuje. Je to ta základní myšlenka toho, že akcie jsou ty tvůrci přidané hodnoty, kteří si zvládnou na dlouhodobém horizontu překonávat tu inflaci. Zvládnou vytvořit tu přidanou hodnoty natolik vysokou, aby tu inflaci zvládli na většině těch období, pokud se budu dívat z dostatečné dálky. Pokud budu koukat, pokud budu hodnotit jeden rok, tak se může stát, tak jako jsme to viděli při těch dvouciferných inflacích, že to je období, kdy během toho jednoho roku si s tím ta, ty akce nemusí poradit. Ale to je strašně zkreslený pohled. Protože pokud investuju dlouhodobě, tak mi zajímá ten dlouhodobý pohled. A neměl bych hodnotit inflaci jenom za ten jeden rok, a měl bych koukat na nějaký dlouhodobý průměr té inflace. A ten bych měl mít snahu porážet. Já mám snahu ji porážet nejenom v jeden daný okamžik, ale na těch pěti, deseti, patnácti, dvaceti, třiceti letech stabilně. A mnoho studií ukazuje, že právě akce si s tím zvládají poradit nejlíp. A jsou pěkně řekl, že vlastně jsou roky, kdy ty akcie neporazí inflaci. A to je přesně to, proč ty, já vlastně to otvírám a tuto otázku samozřejmě občas dostávám a v těch posledních dvou letech přicházela, jo, kdy, když byla inflace 15% a akcie byly uh, před dvouma rokama uh, minus 15, minus 20, no tak samozřejmě nepřekonaly inflaci, jo, ale v tom roce nepřekonalo prakticky nic inflaci. Výjima teda českých inflačních dluhopisů, který nesli výnos na úrovni inflace, tak vlastně nebylo aktivum, který by si s tou inflací dokázalo poradit. Ale v loňském roce, kdy byla inflace kolem 10 za těch 12 měsíců, tak už akcie byly tím aktivem, který překonávalo inflaci. A pak se vlastně díváme na to, jak dlouho bude trvat, nebo, nebo co si z minulosti naakumulovali na výnosech nad inflaci, aby jsme zahrnuli i ten rok 23, kdy teda přinesli výnos pod inflací, aby vlastně to vykompenzovali. Tak a to asi jenom komentář k inflaci. A když jsme u inflace, tak si myslím, že zajímavou zprávou ohledně inflace bylo to, že česká inflace aktuálně vlastně klesla na 2,3 Což teda musím říct, že z pohledu třeba 12 měsíců zpátky je číslo dost jako nepředstavitelný. Jo? Když jsme se dívali na loňský inflace touhletou dobu a byli jsme 10% plus, tak uh, jsme si říkali, no, jako, jako, jak dlouho bude trvat, než na 2% a zpátky klesneme. A teď skutečně ten, ta, ta jízda dolů ta inflační zda dolů byla strmá hmm. na české inflaci. Tak co, co, co tomu vlastně dáváš jako za tu příčinu, že ten pokles byl takhle strmý a můžeme se těšit na to, že nám ta inflace vydrží už ty úrovni, nebo se máme obávat nějakého návratu? To je taky jeden z zajímavých pohledů. Už jenom to uvědomění si, že když se porovnáme úplně poslední hodnoty inflace, zmiňoval asi 2,3 klesli jsme z 6,9%. Ten už jenom tady ten, za ten krátký časový okamžik ten pokles je velký. A to jsme vyklesli na 2,3% z dvouciferných čísel. Takže je to strašně zajímavý pohled. Tady v České republice i z těch posledních čísel, když se podíváme, tak na to měl největší podíl imputovaný nájemný nebo respektive náklady na bydlení a energie, který se jsou v tom spotřebitelském koši obsažen, tuším, ze 24 ze kterého se počítá ta inflace. A tam byl pohyb z 16,9 na, teď mi neberte úplně přesně, ale někam k jednotkám procent, tuším, na úroveň kolem 3,9 Teď si nejsem přesně jistý, ale pořád tam byl obrovský pohyb. A to, že se nám tady ten pohyb stal na těch energiích, tak to má za mě velmi významný dopad na výhled a na aktuální dění z pohledu inflace. A pokud budu na ten výhled, tak jestli budeme ještě níst tou inflací, spíš asi ne, spíš se budeme pohybovat někde na těch úrovních nějakou matematikou můžeme teoreticky dojít k tomu, že se může dojít i k nějakým lehkému zvýšení ty inflace, třeba ke 4%. Když jsme si dělali nějaký odhady na investiční výboru, tak jsme tady na ty čísla koukali z pohledu nějakých meziměsíčních změn a přírůstku té inflace, které můžou být. A to je dobrý si uvědomit. Ono nemusíme skončit na 2,3%. My na konci roku můžeme koukat na o něco třeba vyšší čísla. A je to něco, s čím ty centrální banky pracují a co si moc dobře uvědomují. I proto jsou opatrní, zejména FED a Evropská centrální banka, v tom, aby snižovaly úrokové sazby rychle. Oni mají strach z toho, aby nesnížili úrokové sazby, když si nebudou jistí, že ta inflace je pod kontrolou, protože se jim může stát, že by snížili úrokové sazby. A ta inflace by se ještě odrazila a vrátila se na na nějaké větší hodnoty. A to by se dostali do poměrně problémové situace, proč už by měli problém. Uh, čím to zase zpátky ovládnout, aniž by poškodili ekonomiku nějak uh, hůř a víc. A jak to vypadá s inflací v Americe? Uh, inflace v Americe, tam ten pohyb nebyl takový jako v České republice, tam jsme se hnuli ze 3,4% na 3,1%. Takže na druhou stranu nekoukáme z dvouciferných čísel, koukáme na ty základny a změny z těch základů z menších čísel. Ale i to, že ten pohyb je menší, tak je důvodem, proč jsou opatrní. Proč změnili tu retoriku a změnili rétoriku na to, že se snaží být odvislí od kvality těch dat a od toho, že ty data, které jim budou přicházet pozitivní, pozitivní v pozitivním smyslu a datama myslím vývoj inflace, vývoj nezaměstnanosti, vývoj HDP, to jsou všechno důležitý data, který oni si chtějí potvrdit, že několik, no x měsíců v řadě se jim bude potvrzovat, že to jde správným směrem, kterým uh, oni mají nastaven, že to má jít a teprve potom chtějí šahat do uh, změn, úrokových sazeb směrem dolů tady to si teď stabilně drží a i proto ten výhled se změnil z toho, že začnou klesat u rukový sazby už na začátku roku na to, že se to spíš oddaluje a že budou klesat pomalej až třeba od poloviny roku. Hmm. Tam pak mě napadá ještě vlastně taková zajímavost toho roku, to je třeba jsme viděli strmý růst na a technologických akcích, a konkrétně, že třeba Bůta Nasdaq vlastně a, realizoval opravdu velkou jako horskou dráhu směrem z hůru. A tím velkým tahounem byly akcie a, NVIDIA. Můžeš okomentovat trošku tenhle ten růst, protože to byl skutečně u ty NVIDIA strmý růst, který je daný obrovským procentuálním nárůstem jejich vlastně ziskovosti, to znamená tý, toho vnitřního fundamentu. To není, aspoň tak to jako teď vnímám, že ten růst třeba konkrétně u ty NVD není nějaký jako rán na tu akci, není to prostě to, že se všichni teď mají pocit, že bude jako vysoká, ale i ráně ten fundament té akcie vlastně potvrzuje, že opravdu vystřela ne, nebývalým tempem, tak je to jako něco, co je pořád důsledkem třeba těch pandemických opatření a zastavení vlastně distribučních kanálů a nedostatku čipů? Je to to, na čem oni jedou? Nebo co stojí za tím jejich úspěchem? A proč ho nevidíme třeba na jiných třeba akcích, které jsou taky tohohle typu, že? taky jsou třeba čipový nebo na grafiku a tak dále. Tady oni, Nvidia, a to, to bylo hrozně zajímavý moment, protože ten růst byl způsobený, že docházelo k reportování, unor je typický, že řada zajímavých firm reportuje svoje výsledky kvartální. A oni tam byli přesně v tom moment, kdy se kryli reportování výsledků NVIDIA a byly tam komentáře ze zasedání centrální banky. A skoro bych řekl, že více čekalo na to, jaký bude ten komentář z NVIDIA, než na to, co vlastně odreportuje FED, protože tam se tak nějak očekávalo, že budou se trvalí a budou konzistentní. Když to ta NVIDIA vlastně Odreportovala úžasné výsledky. Za posledních x měsíců, naspátek rostly desítky až stovky procent, obrovský, neuvěřitelný růst. A dneska už to netáhne jenom to, ty, ty sudorovatelské řetězce z pohledu toho, že byl nedostatek čipů. To byl jeden z motivátorů, ale dneska to hodně táhne to AI. A oni samozřejmě těží na tom, že jsou jedním z výhradních nebo z dominantně postavených dodavatelů uh, grafických čipů a, čipů a návrhářů těchto těch čipů, uh, kteří jsou schopni dodávat právě těm uh, společnostem, který to AI chtějí využívat. A to je uh, táhne obrovsky nahoru a v podstatě se na tom sves do velké míry i ten technologický Nasdaq uh, právě na těch výsledcích těch, tý ty NVIDIA co bych řekl, že je pro ně obrovský plus a díky čemu oni mají tak dobrý výsledky, není až tak, že by měli tak extrémně navýšen produkční linky, ale oni mají obrovský ziskový marže. Mají obrovskou ziskovou marži na tom, co vlastně dělají právě díky poškození svůj řetězcům a nedostatku těch čipů, tak i s tou obrovsky zvýšenou poptávkou po nich díky umělé inteligenci a to je za mě to, co je hodně drží vzhůru. Je to silný fundament a myslím si, že tam mají potenciál, že jim to nějakou dobu vydrží, ale prosím vás, to není návrh na to, aby jsme do toho teďka zainvestovali, hmm. to bychom jsme si mohli sadit i na no, Bitcoin. tohle je vždycky dobrý říct, že prostě ta akcie vyrostla, zisky jim vyrostly, a to samozřejmě není záruka u toho, že poroste dále. Ten růst je v tuto chvíli vyhnaný nějakým vnějším faktorem, zvýšený poptávky po tom zboží, která bude samozřejmě v čase se narovnávat, bude vypořádaná, bude, budou přicházet další konkurenti, kteří se budou snažit vlastně si z ní něco ukousnout. Takže je možný, že ten nejzajímavější růst má třeba ta akcie za sebou a teď se bude čekat, jestli si dokáže tu hodnotu udržet nebo jestli nedůjde třeba k nějakému návratu a že teď je, jak říkáš, není to doporučení na to, že teď nastupovat. Jak se dáme dařilo dalším aktivům? To je, samozřejmě si díváme nejenom na akcie, tak jak se dařilo i dluhopisům nebo zlatu? Tak to v kontextu toho, o čem jsme se bavili, vývoj úrokových sazeb inflace, tak můžeme vidět růst na těch akcích a v porovnání právě s těmi ostatníma, tak zlato v podstatě stagnuje. Pokud na to koukáme v tom korunovém vyjádření nebo podíváte se na ty grafy, které ukazujeme v našich videích, tak uvidíte mírný růst na zlatě. Ten mírný růst je způsobený hlavně tím přepočtem do té koruny, protože ta koruna postupně oslabovala každý ten měsíc a to způsobuje ten teoreticky rostoucí trend, který je na tom zlatě v tom grafu, který ukazujeme, vidíte. Nicméně, v podstatě stagnuje, ono nemá důvod moc růst, protože akcie rostou, investoři jsou nadšení, jsou v tom, v té chamtivosti a snaze být na té vlně toho růstu těch akcí, takže nemají důvod investovat do aktiv, jako je zlato. No a z pohledu vývoje úrokových sazeb a výhledu toho, že spíš budou snižovat až pomalejš, tak tím samozřejmě trpí dluhopisy a nemovitosti. Ten nemovitostní segment samozřejmě vyčkává na to, až se jim zlevní to financování dluhový. A dluhopisy ty se odrazí taky od jedna až, ode až když klesnou úrokové sazby a promítne se to do ceny těch dluhopisů. Takže tam vidíme relativně nízký čísla. Pokud bychom se je měli vyčíslit, tak od roku 2018 v tom českém přepočtu vidíme na zlatě přibližně něco málo přes 57%, 20% na nemovitostech a na těch dluhopisech jsme na necelých 7% plus. My jsme vlastně realizovali i v tomhle měsíci překlopení části dluhopisové složky v portfolích našich klientů z těch dluhopisů kratších na dluhopisy delší a nebo na dluhopisy korporátní, kde vlastně očekáváme, že ta, ten, ten růst sazeb bude mít zajímavý dopad hmm. nebo bude mít jako významnější dopad než pokles a zazep Pardon, pokles, pokles a významnější dopad na růst cen těch dluhopisů, takže věříš, že jsme připravení na to období snižování sazeb dobře? Věřím tomu, že ano. Tak je, je to nějaký trend, který na tom trhu vidíme, je to nějaká aktuální situace toho finančního trhu a potřebujeme pracovat s těma možnýma a vývoje a mít ty portfolia na to připraveno. navěřím věřím tomu, že tím, co teď děláme za úpravy a jak je nastavujeme ty portfolia, tak je právě připravujeme na to období nejenom výhledu toho, že se aktuálně sníží úrokové sazby, ale my potřebujeme vědět, že to období bude dalších 3-5 let funkční a ty portfolia zvládnou překlonout i potenciálně to, že ta inflace se bude držet další dobu, nebo to, že úrokové sazby budou klesat ještě pomalejší, než se avizovala tak takže věřím tomu, že na to jsme připraveni dobře. No a když se podíváme teda na ten sentiment finančního trhu, tak jaký je teď fázi, teda jak jako ten, ta atmosféra a nálada na tom trhu vypadá? Na to dělá krásnou krásný index a infografiku k tomu indexu CNN, říká se tomu Fear and greed Index, a že index strachu a mížnosti nebo chamtivosti, ne, a mížnosti. A dneska jsme v tom extreme greed, to znamená v extrémní chamtivosti. Je to daný tím růstem těch trhů, lidi chtějí investovat, jsou potom lační, líbí se jim, chtějí se svést na té růstové vlně. To, to, je samozřejmě příjemné vidět. A krásně se tady na tom vidí ty emoce, kterou můžeme prožívat ať už v těch poklesech, v, těch v tom strachu, tak v těch růstech tím obráceným směrem. A to jestli jsou nadhodnocen nebo podhodnocen, tak teoreticky, kdybychom se měli koukat jenom tady na ten fear and greed, tak bychom mohli říct fajn, tak teď je možná čas, kdybych měl víc pozornět a teoreticky by tady mohla být nějaká bublina, na těch akcích, ale je dobrý se podívat i na další ukazatele, než jenom ten fear and greed, ale podívat se na celkový stav té ekonomiky, toho, jestli tam je fundament toho, proč ten trh roste, jestli tam je opravdu nějaká ziskovost těch firm, která je ničím podložená. A to tam můžeme říct, že je. Z našeho pohledu nevnímáme, že by ten trh byl dneska nadhodnocený do té míry, že by tam byla nějaká bublina. A to, co nám to může docela hezky ukázat, je pohled od Morningstaru, od ratingové agentury, který na tom americkém trhu vypočítává takzvanou férovou tržní hodnotu na těch akcích. A když budu koukat z toho krátkodobího měřítka na poslední tři měsíce, no tak by se mi mohlo zdát, že ten graf ukazuje, že jsme poměrně hodně nadhodnocen. A ale je dobrý se zase podívat z té další perspektivy. Stejně jako jsme na to koukali na těch indexech, tak se na to můžu podívat i z pohledu té férové hodnoty. A když se podívám na pětiletý horizont, tak vlastně zjistím, že jsem sice trochu nadhodnocený, ale oproti tomu, co jsme viděli v roce 2020-2021, na tom přelomu, tak jsme nadhodnocen jenom minimálně. Jsme v podstatě na té férové ceně, což z našeho pohledu znamená, že nemáme strach vstupovat do těch investic akciových pořád to pro nás neznamená, že bychom si řekli, tak teď budeme prodávat ty akcie, ale pořád do nich vstupujeme, dává nám to smysl. A to, co nadále držíme, to, co se nezměnilo, tak vzhledem tomu, že trhy jsou pořád rozkolísan. Dneska koukáme na silný růsty, předtím jsme koukali na relativně velký poklesy, a dokud se nedostaneme do nějakého ustabilnění, tak rozkládáme v čase. Rozkládáme v čase ty investice. To je vlastně taky dobrý to, co jsi říkal, že když ten trh teďkon strmě roste, tak teprve před pár měsícema se dostal na svoje maxima u těch akcí. U těch balancovaných portfolií jsme ty maxima, které byly na konci roku 2021, vlastně překonávali hmm. teď nikdy kolem přelomu roku. Že? Jsme se dostávali na to, že investoři, kteří opravdu začali v tom nejhorším okamžiku a vložili jednorázovou investici, tak teď už jsou plusový, ale prostě v loňském roce ještě pořád to ten mínus dohánilo. Takže je otázka vlastně, jak moc je to vlastně, jak moc jako můžeme mluvit o tom, že by tam mohla být bublina, když teď jsme se dostali na ceny, které byly před dvouma rokama a ty dva roky na ten trh šel vlastně v podstatě do strany, jo, to je ten výnos, který teď realizujeme, tak v podstatě kompenzuje to, že neviděla ten trh v těch posledních dvou letech, jo, že z toho pohledu tam ten prostor růstu určitě je. Dobře, tane, díky. Prošli jsme, prošli jsme asi všechny témata, co jsme měli na dnešek připravený. My vám děkujeme za pozornost, doufám, že to bylo pro vás zase užitečný. Budeme rádi, když nám napíšete, jak třeba vy se díváte na ten finanční trh a na další měsíce. Jestli máte pocit, že je spíš přefouknutý a nebo že tam je potenciál k dalšímu růstu. Můžete nám napsat do komentářů, pokud se díváte na YouTube a nebo třeba do mailu na jiřitavináčcimple.cz No a my se budeme těšit zase u příštích investičních výhledů zase za měsíc naslyšenou nebo naviděnou, anebo u některých z našich dalších videí anebo podcastů. Díky za pozornost. Naslyšenou.